Stačí se zastavit, podívat se kolem a nabídnout pomocnou ruku. Proto vás všechny zvu, přidejte se k nám. Vytvořme společně místo, kde se každý cítí vítán, pochopen a milován. Protože skutečná síla společnosti se měří tím, jak se stará o své nejslabší. My Cafe je víc než jen prostor. Je to myšlenka, že každý z nás má hodnotu a společně můžeme vytvořit svět, kde se nikdo necítí sám. Budu místem, co tě vítá, když nemáš kam jít, když svět obrátí se zády, budu jediná blíž, když najdeš špatné směry zítřka, stihnu chytnout tě dřív. Budu při tobě stát, budu při tobě stát.